Dveře povozu se otevřely. Vy koukáte dovnitř a vy dva. Nekoukáte nikam, protože na hlavě máte stále ještě pytel. Vy vidíte dvě postavy, které jsou svázané uvnitř toho povozu. Na hlavě mají nasazený černý hrubý pytel a jenom tak kolem sebe koukají. Co byste chtěli dělat? To, co poslední vy jste vlastně viděli, je, že někdo otevřel povoz a pak vlastně všechno trochu stichlo. Haló, pomozte nám! Jsme tady vězněni! Jste nepřátelé království nebo jeho přátelé? To záleží, jak se na to díváš. Jste nepřátelé království? Jsou svázáni. Mně je to tak nějak jedno. Nikdo jiný tam není než oni dva? Ne. Musím chránit své království. Jste mým nepřítelem nebo ne? Rozhodně jsem tvým přítelem. Miliochu, a ty mě rozvážeš. Můžeme si o tom podebatovat. Třeba někde u ojínku. U nějakého dobrého nápoje. Tady jsi ovce. Jsi ovce? Cože? Jsi ovce nebo vlk? Jsi ovce? Když jsi přítelem království, pak musíš být ovce. Nebo ovčácký pes. Koho chráníš? Své království. A tedy ovce nebo vlky? Ovčácký pes, který chrání ovce. Ovečka, jsem ta nejhodnější ovečka, kterou znáš. Nikdy není tak úplně jisté, kdo je ovce. Někdy není tak úplně jisté, kdo je ovce a kdo je vlk. Vlk se může převléknout za ovci a ovce se někdy může zdát jako vlk. Jak se to pozná? To někdy trvá. Musíme si s nima promluvit. Ale já to potřebuju rozeznat i hned. Musíme zjistit, kdo jsou. Mým jediným účelem je chránit království. Jak to mohu dělat, když nepoznám rozdíl mezi ovcí a vlkem? Proto máš mě. A oni jsou co? Já ti s tím pomůžu. Co jsou? Sundám jim... Oběma? No, vlastně mluvil on. Mm-hmm. Takže jemu sundám ten... Vidíš? Jenom pytel. Vidíš, co vidíš. Zajímavé. Jsem rád, že jste nás přišli zachránit, že? Proč byste tu jinak byli? Argane, no tak, sundejte pytely tady mému příteli. Ty nevypadáš jako člověk. To je tím, že nejsem drahý hochu, jsem velmi všímavý. Ale mým úkolem je chránit království lidí. Tím pádem nemůžeš být ovce. A nemůžu být třeba návštěvník? Co když je jeden z nás, teď ty taky úplně nevypadáš jako lidé. Můžeš si hodit něco? Chceš si hodit něco? Jo, ona. Má charisma? Máš nějaké přesvědčování? Ne, mám vůli. Charisma? Dva. Nejsi přesvědčen. Stůj. Pádem zvedám meč. Stůj. Počkej, já se podívám. Já jsem léčitel, pomáhám lidem. Nejsem tedy lidem prospěšný, co myslíš? Jestli je léčitel, mohl by nám pomoct. Je to tak. Můžeš být ovčáckým psem, stejně jako já? Můžu, chráním ovce. Já je léčím, když je vlci pokousají. Ty chráníš před vlky. Tak pak k němu on je provazem, nebo? Oni jsou, on je provazem, on je řetězem. Tak si kleknu za tebe, chytnu tě normálně za rameno. Ale ještě... Děkuji ti, chlapče. Jak ti říkají? Jsem mágo Evere 24. Zajímavé jméno. Jak chceš, abych ti říkal já? Proč jsou jména důležitá? Víš, spousta lidí jsou rádi, když je oslovují tak, jak chtějí, aby je jiní oslovovali. Aha, vytáhnu zápisník. Zajímavé. Říkal jsi, že umíš léčit. A ukážu ti tak. To. To je škareda, ráda, škareda. Jak se vám to podařilo? Nemáme čas. Hádat? Tady kolem bylo spousta vlků, že? Jestli to správně chápu. Ano. Ale co pak jsem to za přítele? Mohli byste osvobodit tady mého drahého přítele Arkana? Nejdřív nám dokáž, že umíš léčit. A jestli se pokusíš o něco jiného? Tak předpokládám, že mě tady váš ovčácký pes rozkrojí vejpůl. A zatímco hovoříte, uslyšíte v dáli roh.
To nemůžu. Takhle? Podobně. Sakra. Nemůžu u nás přece vědět. Nemůžu u nás přece vědět. Jednoho jsme nechali utéct. To bychom měli jednat rychle. Tedy, pokud přežil ty popáleniny. No, ten je nepřežil. Pak, ten nepřežil. Pak nemohli jsme utéct. Tak tady na nic nečekejme, dobrá. Já tě vyléčím, drahé děvče, ale... Uvolni tady mého přítele, jestli přijdou další vlci... Nejdřív mě vyleč a potom se můžeme bavit o něm. Jaké mám záruky? Co pak já tě vyléčím a tady tvůj přítel ze mě udělá ragu? Nemáme čas. Jestli nebudeš rychlý, umřeme asi všichni. On vám sice nikdo neutekl, ale ten muž předtím jeho kopla zatroubil nahlas na roh. To znamená, někdo ví, že je problém. No, musím chránit svou ovci, tedy... Buď ji vyléčíš, anebo jdeme. Máte na to 5 vteřin. 5, 4. Tyhle nátlaky se mi nelíbí. Pojď blíž, děvče. Ukaž to. Jo, ano. Skoro trefili žílu, ale to bude rychlé, neboj se. Solsty si pomoz mi v této těžké chvíli. A dávám léčivé ruce. Tak, bez problému. A je to... Za 3 životy, aktuálně. Rána se trochu zacelila. Ty vidíš, že ta bolest lehce ustupuje. Cítíš takovou nateplalou, takový teplý pocit, který se ti krásně šíří tím místem. Ale je to daleko od vylečení. Je to daleko od nějaké opravdové úlevy. Je to lepší, leč stále to není dobré. Co jste si jméno? Ano, to je můj pán. Proč mají lidé rádi, když se jim říkají jmény? Na tohle nemáme čas. Jméno je jenom tvoje, nikoho jiného, jenom tvoje. Proto je lepší, když ti říkají jménem, ale pravda, pojďme si o tom popovídat někde jinde. Já se pokusím chytit ten jeho řetěz a zkusím ho rozervat, jestli to půjde, nebo vzít meč a vzít ho tam prostě u toho očka, kde bude nejslabší. Hoď si na sílu. 13. Nejdřív si ho zkoušel rozervat, ale to se ti nepovedlo. Ten řetěz je opravdu pevný. Potom jsi se napřáhl s tím mečem, zasekl si to očko, objevila se jiskra a ten řetěz odskočil. Kdo je venku? Ty se teďka tam šaškujete, ty budeš asi jediná venku. Hoď si na postřeh teďka. 10. 10? Zatímco se tohle všechno děje, ty si všímáš, že dále po cestě mezi větvema se objevují světla, ale přibližují se rychle. Zaposloucháš se a slyšíš cval koní. Vy jste stále na té hlavní cestě. A ten roh, když se ozval, je to první místo, kam se vydali. Rychle, rychle, nemáme čas. Arga, nepříteli, pojď. Naše druhá šance je tady. Běžíme. Kam chcete běžet? Já mám jako dobrou orientaci. Když se podívám po okolí, tak prostě uvidím nějaké místo, třeba jeskyně nebo něco, nebo zkusím hledat nějaké místo, kde se můžeme schovat. Takže snažíš se najít nějaký úkryt? Jo. Ty máš znalost přírody? Znalost přírody orientace, já mám z toho spoustu jako hraničář. OK. Hoď si na něco, co si budeš myslet, znalost přírody orientace, to tam někde bude? Jo. Je to přesně za 14. Za 14? Vy se necháte vést jím? Jsem se měl zeptat, než to hodil, že? Dobře, já jako jdu, no. Takže... Taková zmatená a ve stresu. Jo, dobře, takže vy jste ho osvobodili, jsi se rychle rozjídl kolem sebe, tenhle ty blesa tady bývá časté jako nějaké vlnění, úplně jsi se jako zamyslel, řekl jsi, tak pojďte! A rychle vedeš pryč cesty. Já teďka si s váma hodím, mě zajímá, chtěl bych nějaký za družinu, hoďte si všichni na obratnost, pokud chcete. No, musíte. Mě zajímá, jestli to stihnete dřív, než si vás všimnou. Je to minuta od boje, nebo ještě ne? Asi už byla. To už byla, no. 6. 7. 12. Nikdo nemá méně než 6?
OK. Vy jste utekli z té cesty, jenom jste, ten vás vede normálně do houští, do keřů, do všeho a vy slyšíte za sebou ten cval koní, vidíte už, jenom když se tak otáčíte v tom běhu, tak si všímáte, že tam jsou ty pochodně, že se tam objevuje světlo a slyšíte i hlasy. Tady jsou! Je tady spousta mrtvých! To, a vy jak utíkáte, tak neslyšíte, o čem přesně mluví, jenom slyšíte takové ty zvolávání. A derete se dál tím lesem. On vás vede. Vede vás asi dobře, protože to nevypadá, že by vás teďka někdo pronásledoval. Jim nehraje moc do karet to, že je tma, že vás musí hledat pomocí pochodní, že jsou na koních a vy jste teďka v hustém lese, čehož on jako hraničář prostě využil. Prostě viděl koně, říká, tady s koněm nikdo nepůjde. A takhle vás vede. Jak dlouho je chceš vést? Jak daleko třeba chcete běžet? Já povedu tak dlouho, dokud se nebudu jistý, že jsme v pohodě, že já nemůžu jako stopovat. Takže třeba 30 minut? Třeba 30 minut. Opravdu rychlé chůze. Opravdu rychlé chůze. Dobrá. Vedeš je vedeš. Nějakých 30 minut. Nedaří se vám u toho moc jakoby nějaké velké dialogy nebo něco, protože si opravdu musíte dávat pozor. Je tma. Není moc dobře vidět. Měsíc svítí, ale les je hustý. Jste rádi, že jste opravdu musíte přemýšlet nad každým krokem. Naštěstí vás vede dobře. Dorážíte k místu, kde je takový malý převis. A je tak jako dobře zašitý, že na první pohled nebyl ani úplně vidět. Tak jsi řekl, že tohle by mohlo být dobré místo, kdybyste se mohli chvíli schovat. A hlavně aspoň vydechnout, když už nic. Mm-hmm. Tak. My jsme běželi více jak 30 minut? Ano. Tím pádem vidíte, že po zhruba 27 minutách já extrémně rychle zpomalím a začnu vypadat unaveně. V jednu chvíli, to třeba ze vteřiny na vteřinu, vypadám úplně bez problému, já najednou se to jako navalí. Padnou mi ramena a jde pomalejš. Já se zastavím před tím převisem a tak. Tady si můžete odpočinout, ty nevypadáš vůbec dobře. Tvoje jméno je Agnes. Tvoje jméno je Argan. Já jsem ti ho sice neřekl, ale dobře. On říkal, když tě nazýval. To je to unikátní, že? Ano, to, co má jenom jeden člověk, jedno jméno. Ty jsi teď v mém království, protože jsi mi pomohl, takže tě musím chránit. A nebo ty jsi v mém království. Ty jsi teď má ovce. Já nejsem ovce. Pak jsi vlčák. Já jsem... Nicméně tě budu chránit svým životem, protože to je mé poslání. Pomohl mi, tak jsi to říkala. Ano, a kdo jste? Jestli mě chceš chránit, tak mě chráň. Pokud mě chránit nechceš. A mě nechrání. Tam sedí, jo, sedí to dobře. A kdo vlastně jste, teď vás vezli na... To Argan. Teď to říkal. Ano, ale co dělá, co umí? Proč vůbec byl svázaný? Já jsem hraničář, tak chodím po lese. Za to by tě přece takhle nesvázali do řetězů. Musíš být nebezpečný. Souchytří. No, vím. Tady Argan měl bohužel tu smůlu, že si ho vzala inkvizice do svého hledáčku. Zcela nezaslouženě. Je to hodný člověk, jak vidíte. Oni ho mučili jenom proto, že je... unikátní a mimořádný. Stejně jako třeba ty, jak vidím. Inkvizice jsem slyšel tohle slovo. Ano. Co to zlí lidé? Závidí. Ne. Ti lidé mi říkali, že mám chránit království lidí. To oni mi dali tento úkol. Lidé z Inkvizice? Teda oni a někdo další, ale ano, oni byli jedni z nich. Zajímavé. To... Tím pádem, pokud jste jejich nepřátelé. Ale ne. Tak jak to je? Je to trochu jinak. Tak mi to vysvětli. Jsi takový hodně zmatený, že chlapče? Mým účelem je chránit království. Oni ho vytvořili. Mým jediným účelem, který znám, je chránit království. Proto jsem byl stvořen. Ale počkej. Ale... Měl vás vést... Vektor, jeden z inkvizice. Je to pravda. Setkali jste se s ním? Setkali jsme se s ním. A s jeho dcerou. Cože? Která mimochodem dělá dobré buchty. Ano, je to sympatická holčička. Valerie. Taková Valerie. Malá. Valerie. Hezká. Má Valerie. Oči po tatínkovi. Sympatická je dobrá, že?
Mm-hmm. Ale bohužel Vektor s námi nemohl. To znamená, že se ti líbí na první pohled. Mhm. To je, má unikátní jméno. Ano. Valerie. Ano. To dává smysl. Ale Valerie říkala, že Vektor s náma jet nemohl. Jak to? Protože musel do nějaké dolanky, že tam je nějaký velký případ. Ale Vektor je přece ten vlk. Ano. Je přítel království. A ona jeho dcera? Ale vlk. Mm-hmm. Ona jeho dcera? Ano. Ale ta je sympatická. Pokud ona je dobrá a on je špatný. Říkala jsem ti přece, že někteří vlkové vypadají jako ovečky. Takže ona je zlá. Vlkové. A rozhodně, může se to tak zdát. Ale teď říkal, že je dobrá. Vypadá jako dobrá, ale vevnitř bude určitě zlá. Je to přeci jenom dcera svého otce. Má přece jenom 7 let. Ano. To je pravda, že je starší než... Ty? Já. Chápu. A cože vás tolik zajímal ten... Vektor. Je to zrádce. Záleží jak koho. Ale předpokládám, že... Asi budete mít nějakou osobní zkušenost, ne? No, to vás úplně nemusí zajímat. No, šlo mi jenom o to, že máme nejspíš podobné zkušenosti. Taky vás přivedli do klece, svázané jako zvířata. Ano. Ale ne do takové klece jako vás. Každý má svůj klec. A vždy ano. Je žalářník stejný, jak tak vidím. Ano, přesně tak. Až když mluvíš, tak vyluzuješ ty podivné zvuky. To je můj způsob mluvy, víš to? To my to tak máme. Mhm. Můj hlas dělá něco jiného, než dělá přece tvůj hlas. To je pravda. Jako každý meč, když s ním cinkneš o kámen, jinak zní. Ano, tím pádem to, co vyluzuješ, nemá žádný význam. Je to teda zbytečné. Já jsem si to nevybral, takhle prostě tam u nás mluvím. Aha. A když s tebou budu mluvit, tak mám dělat tohle. To vůbec není potřeba. Možná by se to mohlo brát jako urážka, ale to necháme na nějakou pozdější lekci. Dobrá, to si zapíšu. Nemluvit tedy s ostatními jejich jazykem. To je tak trochu debil. Ne, jenom řekněme neskušený. Neskušený. Takové trochu dítě. Drahý příteli, s tebou to bude zajímavé, velmi zajímavé. Tam si to říkal, že šel do nějaký dol... Dolanka. Když jsem o tom neslyšela. To je vesnice tady kousek odsud. Já to tam znám. Znáš? Znám, já tady znám všechny tady tyto lesy, proto jsem vás dovedl tady pod ten převis. Jsi talentovaný. Jenom zkušený. Dovedl bys mě tam? Dovedl, nedovedl. Co z toho budu mít? No tak zachránili jsme vám život. Chtěl jsem, abyste mě zachránili život. Chtěl? No já nevím. Myslím, já ne? Nevím, proč jste mi zachránili život. Můžeme ho celkem rychle ukončit. To bych se mohl s váma klidně hádat. Ale pokud to chcete zkusit, mě na tom nesejde. Ale no tak přece tady zbytečně nebudeme plýtvat. Můžeme ho tam vrátit, kraví. Pokud to nestál. Ale my ho potřebujeme. Ale on říká, že ho to nestál. Přece nemůžeš někoho nutit nikam jít proti jeho vůli. A navíc on je naše ovce, tím pádem, pokud tady nechce být, já bych ho mohl zavít zpátky. Vrátit ho tam, kde chtěl být? Jeden problém. Já už bych asi nešel. No, tak pak je to v pořádku. Já jenom se ptám, co z toho budu mít, když vám pomůžu najít tu vesnici, nebo když vás dovedu tam, kam potřebujete. A co bys chtěl? Já nevím. Já nic nepotřebuju. Já ti nevím. Řekněte mi, proč chcete do Land. Podívej, napadá mě, že vlastně, když tě ti lidi zkoumali, třeba mohli na něco přijít, jenom jim to nestálo za to, aby ti nějakým způsobem, aby ti pomohli. On Vektor říkal, že nenašli nic. Že mi nemůže pomoct. A co kdybychom se jich zeptali sami? Ale Vektor taky umí pěkně dobře lhát. Já tomu věřím. Já zase nemám důvod mu nevěřit. Proč by mě lhal?
Třeba je jeho království jiný než tvoje. Tím, že ho chrání, tak... Já nemám království. Každý má království. Já mám sám sebe. Máš se rád? Mám se rád. Pak máš království sám v sobě. Ty jsi kurva chytrý nějaký najednou. Do něj zašili několik mozků. A pokud... Já se je piju brčkem. Do něj zašili několik mozků. Vyprostě dneska už cítí muzik. Jaký by měl účel, že by měl hál? No, aby tě přece dostal, tak jako nás všechny. A jako dostávají takhle všechny, co jsou prostě trošku jiný a mají nějaké schopnosti. No a co když si to zasloužíme za to, co provádíme? Ale teď nás k tomu donutili svým chováním. Teď mě dostal do pasti, teď mi lhal 2 měsíce. Dělal, že mu jde o moje dobro, že mě chápe, že mi rozumí, že on to přece nechce. Teď on mi nabízí pomoc. Co pak se děje, drahý příteli? 2 měsíce mi pomáhal se ukrývat. Motal mi hlavu, miloval se se mnou. A pak, v tu nejvíc nečekanou chvíli, je přivedl. Nechal je, aby mě zavřeli, aby mě mučili, aby vyrvali ze mě tu sílu, aby mohli stvořit někoho, jako je on. Teď oni tvoří. Teď on jí lidi. Já nakračím, já v tuto chvíli nakračuju. Agnes! Kolik takových mají, teď? Já si to dobře rozumím. Klid! Tvoje síla pomohla k vytvoření ho? Přesně tak. A nebyla to tvoje svobodná vůle? Ne, nebyla, mučili mě. Máme je zabít. To zní teďko? Jako... Zabijíme je? Ne, oni nám... Nikoho tady zabije, teďka ale nebudeme... Ale když si naposled používala tyhle emoce, když na... Ale když si naposledy v sobě cítila to, co teď cítíš, tak si přišla zakrvácená a téměř zabitá. A pak jsme zabili všechny, kdo byl v okolí, to znamená, teď cítíš to stejné. Protože to znamená, jsem oni ti na... to způsobují. To je vzpomínka, to je vzpomínka, příteli, vzpomínka. Jenom... Ale mě to tady bolí. Úplně jen... stejně, jako mě to tady bolelo tehdy. Uklidni se. To se mi. Uklidni se, sedni si. Já jsem se jenom přenesla na to. Sedni si. Místo zpátky tam, jak nás věznili a jak mě mučili. Sedni ale si. Ale ti, kdo ti tohle dělají, tak si říkala, že takový musí zemřít. Tak když si křičela, že ti, co ti tohle ano. způsobili, tak musí zemřít. A oni ti to způsobili to... taky. Ne. Oni ti způsobili to stejné. Ne. A já to nedokážu znova. Mě to tady hrozně bolí. Teď mi pomohl, teď mě vyléčil, teď mě je už docela dobře. Promiň. Přesně, pomáháme. Jenom nám o tom povídala. Jenom jsem se ve svých myšlenkách přednesla já zpátky. Na tom. Já si dotknu a uzdravím jí. Já mám lehké zranění. Za 5. Ty cítíš, jak vlastně tobě začíná být lépe, teď životu si můžeš připsat, a ty cítíš, že ten vztek, který vy spolu sdílíte, to spojení, které vy spolu máte, jak vlastně ona se naštvala a ty si vystartoval, tak teď už cítíš spíš jenom smutek. A pak ve chvíli, kdy ty jsi vyléčil, tak už cítíš trošku i klid, úlevu a možná i trošku vděčnost. To nevypadá jako, že by ten vektor jako byl úplně tak dobrý, jak se zdá. Dobrá, možná jsem nalezl důvod, proč vám pomoct. Pokud to tak je. Slyšela třeba jsem. Se můj démon znovu nají. A třeba umřu. Ale půjdu s váma a pomůžu vám. A já si myslím, že tady přítel taky. Rád se s Viktorem ještě potkám v trochu jiné situaci. Tak tady můžeme vyrazit. Dolanka je přesně tím směrem. Dolanka je velice malé město v říši. Vy když dorážíte, už je pozdě v noci. Může být, teďka řekněme, něco kolem půlnoci. Nejsou tam velké kamenné hradby. Jsou tam spíš menší, dřevěné. A brána samotná také není velkou opevněnou bránou, ale spíš jenom takovými bytelnými dřevěnými dveřmi. Když přicházíte blíž, tyhle dveře jsou zavřené. Na ochozech vidíte, že se pohybují světla
ale město na noc, stejně jako většina měst v říši, je uzavřeno. Co teď? Musíme se dostat dovnitř, ideálně. A možná bych pro nás měl i místo, kde se můžeme ukrýt. No, tak nás tam zaveď. Nebo řekni. Vy nám musíte dostat dovnitř, přece ne. Já teď nepřeskočím tady ty hradby. Vy se podívejte, je to hrom. Tak já to můžu... Mohl bych ho hodit. Ale to by nepřežilo a to by nám potom byl k ničemu. Přesně, když budu mít zlomený vaz, tak ti těžko řeknu kudy. Tak máš ne? dopadnout na nohy, já ti to vysvětlím. Já do vanku znám. Je tady zadní vchod. Není to jen tady ta hlavní brána. Dá se projít i bočním, jsou tady dvě malé boční bránky. Tak jdeme. Ty by mohly být taky zavřené, ale stojí to za pokus. Tak je vedu kolem. Dobrá, to je jednoduchý. Dobrá, projdete kolem. Ta první brána je, řekněme, taková brána nebo větší dveře, dělané pro vstup povozu. Je to to místo, kde vchází kupci. Ty druhé brány vzadu jsou spíš, nejsou to až tak brány, řekněme spíš opravdu dveře, které používají třeba lovci, kteří vyrážejí do lesů, nebo stráže, které se tam střídají a podobně. Jsou to fakt opravdu jakoby dveře, spíš než brána. A jsou to dveře přímo v těch hradbách. Nejsou střežené, to znamená, nikdo nestojí přímo před nima, leč dovnitř vy nevidíte. A samozřejmě na hradbách kolem procházejí stráže s pochodníma. Jasně. Udělám důležitou věc. Zkusím zatáhnout za kliku. Je zamčeno. No, no tak to bych nečekal. Dokáže to někdo otevřít? Počkej, ale no. Dokážu to otevřít, ale bylo by to trošku hlučnější. Dokážete to někdo otevřít? Chce to dělat hlasitě nebo? Aha. Ne, potichu. Vidíš tady kolem nad námi teď lidi? To jsou vlci. Ale vlci, kteří o nás nesmí vidět. Nebo proto, abychom se dostali k tomu hlavnímu vlkovi, tak musíme jít potichu, aby nás měl neviděl. Máte něco malého a špičatého? Mám dý. Tak mi půjč. Ti, co mě vytvořili s účelem chránit, tak to bylo součástí. Musím to odemknout. Máš mechaniku na čtyřce. Hoď si. 16. Dobrá. Ty jsi vzal tu dýku, podíval jsi se na ten zámek. Je to opravdu jako bídná hradba. A ty, když se podíval, tak vlastně mezi tím, jak jsou ty dveře a jak je ta stěna, tak je tam malá mezera, tak jsi tam prostě jako zasunul tu dýku, tak si posunul ten zámek zase rychle a takhle postupně jsi to jakoby, tak se to jako odemkl tím nožem, teď to jako tak lehce cvaklo a otvíráš dveře. Musím říct, chlapče, že jsi muž mnoha talentů. Ty, jak tohle říkáš, v polovině té věty se tak trošičku jako zasekneš, protože jak si ty dveře otevřou, tak tam je takový malý stůl, tam sedí opřený chlap a ty to jako... Tak se na vás dívá a hoďme si nějakou iniciativu. Ty asi ne, ty jsi zmatený. Jestli teda, jak takhle, můžeš iniciativu tady. 9. 9? Já jsem měl 6, no. Taky. Mám plus 3. Ve vašich očích je hrozně pomalý. On v podstatě, asi jste ho probudili. Jo, on prostě ležel. Tam měl opřený ten meč, vidíš tam balíček karet, který už je teda složený a on tam asi tak jako podřimoval. Teď najednou si ty dveře otevřeli, on se tak jako na vás podíval a teď úplně víš, jak pomalu takhle to... A hledá ten meč a je úplně v šoku, že někdo to jako takhle otevřel, když to vlastně bylo zamčené. A vy můžete reagovat, protože jako on měl iniciativu 1, vy máte 9. Hodíme si, kdo je první? Jasně. Bronimíre. Nože dobrá, jak je ode mě vzdálen? Blízko. Jsou tam ty dveře a on je hned, řekněme, ani ne 2 metry od těch dveří. Sedí na židli. Sedí na židli, on podřimoval. Vypadá to, že jste ho právě probudili. Dobrá tedy, tak já k němu přiskočím, chytnu mu to hlavu a prostě jdu s ním i s celou tou židlí takhle jako dozadu. Chci mu zadržet jakýkoliv výkřik. Hoď si. Atletiku asi? Může být. Proč ne?
Osm. Dobrá. Takže ty jsi mu tak jakoby zaklonil tu hlavu o tu židli? Tady tímhle způsobem? On přidržel jsem mu ruku na ústech, prostě přiskočit a vlastně jakoby ho v té židli zvrátit dozadu. Jo, jo, slyšíš. Ticho, ticho, tady se nic neděje. Snažíš se tě kousnout, ale ty ještě jedeš dřív, takže můžeš cokoliv udělat. No jak jsem ho viděl, tak já jenom skočím dopředu a jak ho vlastně, je teda povolený na zemi? Ne, on ho drží jakoby na té židli, tak ho stahuje dozadu a jakoby trošičku mu láme ten krk a opěrá do té židle a drží ho. A tak, on jako jen tak jako mává a snaží se jakoby do něho bouchat. On jak vlastně ho drží, tak já jenom skočím, vlastně přiskočím a jak kdybych prostě ho oběma rukama, tak přes, abych mu zlomil ten krk přes tu opěrnou té židle. Jsi na sílu? Na sílu? Protože? No jasně. 10. Jo, a takhle jsi mu normálně přelomil ten krk a on jako jenom něco křuplo a on jak se spíral a jak se snažil s tebou bojovat, tak ty ruce jen tak spadly a on tam najednou visí. Úplném tichu. Odpočívej. Pokládáš ho na zem. Na stole před ním je balíček karet. Vidíš tam lahev, podobnou téhle. A klíč. Předpokládám, že ten klíč pasuje přímo do toho zámku. Vlastně. To už nebude potřeba. Kdybychom možná odcházeli třeba? Ono už to nepůjde zamknout. Aha. Teď bys nás měl dovést tam, kam z nás. Pojďte za mnou. A prosím, tiše. Nechceme vyvolat rozruch. Celé město je obehnané hradbama. Nejsou to velké kamenné hradby, jsou to spíš takové dřevěné palisády. Palisáda? Je to správné slovo? Je to správné palisáda. Ty máš strašně rád, nejsou věci, že? Promiň, že tě zeskáču. Mně se právě hrozně líbí, je to takový nejsou typický. To kamenné hradby. No jsou to, ale jo, to je právě to je. Palisáda jsou zaražený kůly vedle sebe. Ne, to nechci. Dřevěná hradba s ochozem je prostě dřevěná hradba. Nejsou to velké kamenné hradby, spíš jenom nižší, dřevěné. Není... Dobrý, to tak je, prostě nevíte, to je skvělý, tebe, svůj typický projev, jako by popisal, tak je to dobrý, jako. No piči, to nemůžu říct. Pojď, já jsem to chtěl říct, jo, jako fakt řekni, to mě nerad, já jsem to jenom jako řekl, že to říkáš. Je to dobrý.